Tik tak, tik tak, že? A kdy máš vlásky? Aha, táta má taky, no. A kde máš oko? Ukaž oko. Oko. Máma má taky tady, no, tady má, ano. Kde máš oko? Ukaž oko, ukaž. Tam je, palcem, aha. Druhý oko, ano. A kde máš nos? Máma má tady oko, že tady, já ti ho ukážu, no. A kde máš nos? Ukaž mi nos. Ano, nos. Máma tady, tady. Táta má taky nos, ano. A kde máš pusu? Pusinka je tady, že? Ano. A ukaž jazyk? Ano. A kde máš ucho? Tady má máma. Ano, máma má tady. A náušničky, ukaž náušničky. Náušničky, ukaž. Kde jsou náušničky? Náušnička. Tam dole, že? Ano. Tady má, máma nemá, máma nemá. A kde máš krk? Ano. A kde je brada? Kde je brada? Ano, máma má krk a bradu tady. A líčko, ukaž líčko. Ukaž líčko. Líčko, ukaž líčko. Kde máš líčko? Tady máš líčko, tady je líčko, líčko. A kde máš pupík? Kde máš pupík? Nejde vidět, že? On je tam někde. Pod pyžámkem, že? Tam někde je pupík, je tam pupík? Podívej tam. Tam je pupík. Tam je pupík. A kde je prso? Prso. Tady, hele, hele. Prso, je tam prso? Ano. A kde je noha? Ano. A ruka? A druhá noha, ano. A ruka? Kde je ruka? Ukaž ruku. Kde je ruka? Tady, ano. A ukaž palec. Palec. Kde je palec? Ukaž palec. Palec, který to je? Palec, no. To je malíček tam, ne? Kde je palec? Tady tento, tento je palec? Palec, že? Ano. Ano, toto je palec, správně. A kde je koleno? Ano, koleno, ukaž, nevidíš, kde je druhý koleno? Ukaž, kde je? A tady má máma, no, tady má máma. A bříško, bříško, bříško. Tady to celé je bříško, že? Tak, šikulka, no. A řekni mami. Mami. A tati. Tati. A řekni babi. Babi. A řekni děda. Didi. Ještě jednou řekni děda. Didi. Hezky řekni. Je, je, je. A řekni hezky děda. Řekni... Děda. A řekni Ríša. Ježiš, takový škaredý. A Ali. A jak se jmenuje ta tvoje oblíbená včelička? Mája, že? Mája. Ano. Tak jo, a uděláš hají za chvilku? A hája. Hája, ano. Spinkat budeš na polštářku, že? Tak papa. Papa.